Místní i přespolní sportovci i široká veřejnost mohou v Újezdě u Brna nově využívat multifunkční sportovní halu se zázemím. Po více než roční výstavbě a mnohaletých přípravách a plánování se multifunkční hala slavnostně otevřela 1. září. Novou sportovní plochu si hned při zahájení provozu vyzkoušeli místní sportovci i fotbalový Mercedes tým. My jsme na této myšlence začali pracovat v roce 2019. Máme tady především vynikající hráče házené, takže i to bylo motivací pro to, aby ta hala vznikla, ale máme tady spoustu dalších klubů. Navíc věříme v to, že zde budou pořádány i turnaje, jak házené, tak i těch ostatních sportů. V objektu za 120 milionů korun lidé najdou 2 sportovní sály, jeden hlavní s tribunou a jeden menší, třeba pro jógu. Další prostory pak zájemcům poslouží jako posilovna, sportovní bar, klubovny nebo šatny se zázemím. Ty mají do budoucna fungovat i jako zázemí pro plánované venkovní sporty. Jako bývalý fotbalista, sportovec jsem nadšený, protože jsem mi takovej věčnej rýpal do těchto věcí, aby se otvíraly sportoviště pro děti. Určitě si každý dítě, každý dospělej tady je schopný najít svůj koníček. To bych ji chtěl vlastně popřát té hale, aby nikdy nebyla prázdná, aby to prostě pořád jelo a bylo tady opravdu co nejvíc tréninků, různých akcí a aby se té hale dařilo to naplnit. Prostory ke sportu si kdokoliv může zamluvit skrze rezervační systém. Multifunkční hala má v Újezdě u Brna podpořit sportovního ducha napříč všemi generacemi. Budu ráda, když místní občané budou halu hojně využívat, protože skutečně prioritně je to určeno pro ně a jsem moc ráda, že se zde sešlo tolik lidí a že spousta lidí je namotivována k tomu sportovat a tím si utužovat svoje zdraví.